Odstranění vodního kamene musíme provést v případě, že LED-indikační světlo svítí červeně a na dálkovém ovladači je napsaná hláška požadování odstranění vodního kamene. V nabídce zvolíme symbol pro odstranění vodního kamene. Nyní postupujeme podle informací na dálkovém ovladači. Stisknutím pokračovat zapneme odstranění vodního kamene. Nyní musíme počkat, až se zobrazí hlášení s žádostí o vložení odvápňovacího prostředku. Zvedneme sedátko a do otvoru vpravo vysypeme obsah dvou sáčků originálního prostředku Laufen na odstranění vodního kamene. Nyní otvor i sedátko zavřeme a stiskneme další. Na displeji se zobrazí, jak dlouho ještě bude program trvat. Když je odstranění vodního kamene dokončeno, zhasne hlášení a Riva je znovu připravena k použití se všemi svými funkcemi. V průběhu odvápnění můžeme klozet dále používat, protože při rozpoznání uživatele se funkce odvápnění pozastaví. Nemůžeme však použít bidetovací funkci.